Přišel jsem ti vyprávět, že jsem už po třetí uviděl sobího býka. Poprvé jsem ho viděl, když jsem byl ve tvém věku. Pak jsem ho spatřil, to jsem byl už dospělý muž. A dnes jsem uviděl sobího býka po třetí. Ústřední půjčovna filmu Praha uvádí. Stopař. Hrají. V českém znění Tomáš Juřička, Dalimil Klapka, Petr Pospíchal, Jiří Zahajský, Jaroslav Kaňkovský, Libuše Geprtová, Eliška Syrová a další. Výprava. Hudba. Tento příběh si Sámové předávají z generace na generaci bezmála 1000 let.